Kurva, ale já mám sebe ve 4 doma. To neřeš. Jak jo? Podívej se na mě. Počkej, mám ty oči furt? No máš je. Jak jsem měl jedno oko tam Čím by a se druhý tam? zase díval, ty vole. Ne, ale ty jsi mi říkal, že mám jedno oko tam a druhý na druhou stranu úplně. Co? No teď ho máš nahoru a dolů. Fakt? Prdele. Prdele. Kámo, takový tam je skip? Kde až nekopat? Tam. Tam takhle. Ty jsi fakt vtipnej, kámo. Když do prdele, kolik je hodin? Bylo jak 15:01, kámo. 0,9. A vidíš. Ty vole. Jsi na 420. Jo. Jak dlouho to takhle bude? Hodně dlouho. Hej píčo, jsi tady? Ctě. Máš hlad. Takový, to strašně bojím. Máš hlad. Jo. Jako nehlad. Po těch píčovinách těch mám strašnou chuť. Vydrž se. Srdíčka. Dej si. Nechci dobrý. Dělej. Ne. Co děláš? Co si ti brej? Ne. Ale po těch příčkách mám takovou divnou chuť v držce. Je to sladký? Jo, Ne. jako tvé péro. Což? Malej sračík. Cože? Ty jsi fakt hodně, co? Asi jo? Asi jo, ty. Máš takovou zvláštní náladu pak. Já. Vůbec ne jako já. Ty už jsi unavenej teď. Kámo. No dobrý, tak zavři oči, pojď. Hej, kámo. Tak to mě posel. Furt jako rohlík. Co ti zdá? Jak když půjdu spát? Teď? No. Tak když se probudíš, tak budeš mít takovou hrozně těžkou náladu. Jo? Ještě horší než to. Co tak? Já se třepou ruce, kámo. Je fakt zima. Hej, ale tak. Co? Hej, to je fakt Já si cítím. Tak jako pál jsem horší. Jako, jak horší? Jako silnější voda. Jo? Kolik je? Kámo, díval jsem se si před 2 minutama. Vidíš? Ty se každou 3 minutou koukáš, kolik je. Jak dlouho jsme seděli na té lavičce? Asi tak 4 minuty max. No ne. Jo? Já jsem se divil, proč chceš někam chodit. Počkej, ty jsi stál první, ne? Cože?
No já jsem vstal, protože jsem nemohl z toho. Jak se pít. Dobrý video. Se stříhám. Ne, já ti to nepošlu. A děti tak to vypadá, když se zvolíte. Názorný příklad feťáka. Cože? Hej, já fakt jsem měl, že mi úplně šilhalo to jedno oko. Hodně, kámo. No do prdela. Fakt hybrid. No tak nějak se můžu. Jsi v pohodě, ne? Jo. Se začalo hejbat, no. To je ono. Hej kámo, jak jsme tam seděli? Ty vole. Jak úplně. V klidu. Tak prostě. Najednou. Ne? Jako? Víš co, ne? Ne. Ty vole. Kámo, mě zmrzla ruka. Kurva. Willy Wonka. Proč Willy Wonka do prdele? Klavička, kámo. Co s tím? Fakt? Ty vole. Tam nic Jak jsme tam seděli. Tak. Tak co? Kámo, ty jsi zvláštní. Hej kámo. Počkej. Kámo, ty ze začátku vole špatně slyšíš. Počkej. Pak si jako kdybys už to měl No. před 4 hodinami a teď se směješ. To je fakt divné. Rybu. Máš něco proti mojí mámě? Já jsem nic o tvý mámě neřekl. Mám plno kamarádů, kteří tě přijdou zmátit. Ty jsi... Já to seru, mě už zmrzla ruka.